Tak my jsme si pustili Navigators, kapela, která za prvé vydala nedávno svoje velmi kvalitní album a za druhé bude jedním z hřebů večera nebo odpoledne, bych měl tak říct, asi festivalu Freefest Troja. A já už mám tady ve studiu své 3 hosty, jednoho z organizátorů Petra. Ahoj Petře. Ahoj. A Vincenta se Zdeňkem z kapely Coex. Ahoj. Ahoj. Takže asi Petře, nejprve na tebe, co je festival Freefest Troja? Takže festival Freefest Troja je zaměřený na hledání souvislostí mezi hudebními žánry a styly. A vlastně v našem případě se hlavně jedná teda o jazz a fúze jazzu a ty se propojují s elektronickou hudbou. A teďko buď to teda jsou živý kapely, které čerpají vlivy elektronické muziky, anebo tam proběhne i jam, v podstatě naživo elektronická hudba a živí muzikanti, jazzmeni. Jak dlouho už se kombinuje jazz a elektronika do sebe v nějakém větším měřítku? No, tak už to nějaký pátek bude. A jak dlouho funguje festival? Festival funguje 3 roky. Nebo tohle je 3. ročník. A skutečně vznikl na základě téhleté myšlenky, že chceme ukázat teda jazz a elektroniku do sebe, jo? Jednak jazz a elektroniku a jak jsem říkal, buď to, že kapely hrajou naživo bez použití elektroniky, ale že čerpají vlivy elektroniky, anebo teda to propojení elektronika plus živí muzikanti. Mm-hmm. Koho tedy, asi bychom měli říci, že ten festival se koná už teď v sobotu v areálu Loděnice, dá se to tak říci? Loděnice Troja. A že tam máte zajímavý program, můžeš vyzdvihnout, kromě Navigators, které už jsem prozradil, koho dalšího je třeba vidět nutně, za každou cenu? Tak vidět třeba je všechny. Ale já zmíním Andrewa, což je vlastně člověk, který nahrává smyčky naživo a pak je zároveň míchá a vytváří v podstatě celou hudbu. Dělá to celý jenom pusou, ale vytváří v podstatě beaty, basu, podklady a je to teda velmi zajímavý tohle, protože ten člověk kromě toho, že musí umět zpívat, dělat beatbox, tak ještě musí být skladatel v podstatě, aby věděl, jaký nástroj má jakou funkci a tak dále. A ještě to laděné do jazzu všecko. No tak to bych úplně neřekl, že to je do jazzu, ale je to prostě improvizační. Mm-hmm. A tak. No. Takže to je jedna zajímavost. Potom bych asi ještě zmínil kapelu Segundo, která zase hraje naživo v podstatě junglový rytmy, což je vlastně jakoby elektronický beaty. Potom tam teda budou tady kluci z Coexu, proběhne tam v podstatě zase jakoby DJing naživo s živýma jazzmenama, takový improvizační představení a v podstatě cílem toho je ověřit, jaký možnosti toho vůbec jsou. No. Mm-hmm. Kluci, proč vy jste se, nebo co vás vedlo k tomu skloubit elektroniku a jazz? Věci, nebo hudební styly, které jsou možná na první pohled hodně vzdálené, na druhý už asi méně, nicméně ne každý se tomu věnuje. Bych jenom poupravil, že vlastně tady u nás se nejedná o DJing, ale je to čistě elektronický projekt a my jsme vlastně to spojení s tím jazzem ještě nikdy neskoušeli dosud, takže to bude taková. Takže to bude premiéra. A možná proto, že ta elektronika už nás po tom čase docela začíná tak jako omezovat a právě ta kombinace té elektroniky a akustických nástrojů a kytar, tak právě toho jazzu je velkou výzvou a je to krásné spojení 2 odlišných žánrů, který si mají co navzájem říct a vždycky ta synergie funguje nejlíp, když jsou 2 věci úplně jiný a dohromady udělají něco ještě lepšího. A je to tak, že jste třeba začali poslouchat jazz během té vaší elektronické tvorby, nebo jak vzniklo to, že jste si řekli dobře, tak teď bude premiéra našeho projektu s jazzovými prvky? Tak ten jazz si myslím, že se v té elektronické hudbě hodně promítá. Všichni známe klasické zvuky saxofonu v jakýchkoliv elektronických trecích a díky tomu si myslím, že každý, kdo si prošel trošku tou elektronikou, tak má k tomu jazzu svým blízko a když ho ještě navíc poslouchá, nebo jakoby občas zaslechne vlastně v rádiu pár tracků, tak je to velká inspirace vždycky ten jazz, protože je rytmicky neskutečně vypracovaný, třeba i oproti té elektronice, která občas v tomhle tom maličko pokulhává, ale právě to spojení je takovou velkou výzvou, vždycky je taková ta otázka, jestli se to povede, jestli to půjde a
a zkusíme to prostě, no. Petře, jak berou spojení jazzu a elektroniky si k srdci lidé? Jaká je návštěvnost festivalu a jaký je o tenhle ten festival zájem? No tak minulý rok tam bylo tak kolem 700-800 lidí a v podstatě tam teda po poslední kapele tam vlastně proběhla už tato improvizace DJ plus jazzmeni a bylo to teda jakoby na gramce, klasicky, a s tím, že se tam přidali vlastně Míra Hloucal na trumpetu a Ondra Zátka na saxofon. A nějaký lidi tam zůstali, takže doufám, že je to bavilo. Nebo aspoň podle ohlasů jsem jako slyšel, že teda se jim to líbilo, tato improvizace. No tak letos můžete očekávat asi větší návštěvu, pokud si to řekli mezi sebou, a předpokládám, že kapacitně jste připraveni i na více než 700 lidí. Co dalšího jste připravili pro návštěvníky vyjma muziky? Vyjma muziky, no tak je tam nějaký například dětský koutek. Můžou přijít i rodiny s dětma, protože tam jednak děti můžou kreslit pastelkama, je tam v blízkosti dětský hřiště, takže tam dítě můžou odložit, dále poslouchat hudbu. Minulý rok byla soutěž o nejlepší básničku, tak je možný, že se něco podobného zopakuje. No. Počasí, sledujete předpověď určitě, jak to s ní vypadá? No tak celý den má být hezky. A řekl bys to, i kdyby nemělo? Ne, tak já samozřejmě předpověď nesleduju, protože... Ne? Protože je asi 5 dní do festivalu, to znamená, že předpoklad, že to trefí někdo přesně, tak zhruba 20%, takže se tím teď vůbec nezabývám. Mhm. Dobře, jak je to se vstupem? Vstup je zdarma. Vstup je volný, je to hlavně z toho důvodu, že chci, aby se vlastně propagovalo tato scéna a aby se dostala do širšího podvědomí. Máte třeba nějaké ještě aktivity, které se týkají téhleté scény, ale není to samotný festival? Třeba nějaký radiový pořad nebo něco takového? No tak nebo pomáhá mi vlastně kolega s tím festivalem, který teda se zabývá, nebo má jeden pořad v rádiu, který je zaměřený právě na jazz a na fusion, nebo vůbec na propojení s elektronickou hudbou, a v podstatě zhruba před měsícem zorganizoval vlastně takový jam DJů a živých jazzmenů. V Jazz Doku to proběhlo a bylo to docela zajímavé a myslím, že k tomu bude nějaká upoutávka, určitě nějaká propagace nebo něco podobného. Takže přátelé, v sobotu 15. Freefest Troja v areálu Loděnice tady v Praze. Pánové, ještě poslední otázka na vás. Jaké jsou plány vašeho projektu Coex do budoucna? Pokud se to chytí třeba tady ta spolupráce jazz a elektronika. Do budoucna bychom chtěli rozšiřovat jakoby tu základnu, tu technologickou základnu, kterou zatím ještě pořád dáváme dohromady. Jako potřebujeme si koupit ještě nějaký další synty, aby jsme mohli jakoby ta variabilita těch zvuků, aby byla větší, a do budoucna bychom chtěli rozšířit rozhodně repertoár, protože zatím jsme jakoby v začátcích a potřebujeme více dobrých nápadů, aby bylo z čeho vybírat a ta muzika byla taková. A jak dlouho už fungujete? Tak já bych teda ještě zmínil kamaráda Tomáše, který tady není, se kterým jsme začínali zhruba před rokem na tomhletom, a Vincent se vlastně před několika měsíci k nám přidal. Jakožto navrátilé dítě z Anglie. A když se vrátím zpátky k těm nástrojům a k těm vyhlídkám, my hodně uvažujeme o tom rozšířit to na takovou, řekněme, malou elektroakustik orchestra, kdy hodně se mluví o kytaristovi a právě si od toho jamu tady s klukama, co budou hrát ten jazz, slibujeme, že třeba by se mohli i saxofon do toho zapojit, nebo i další právě dechový nástroje, který mají taky velký potenciál, a když třeba se člověk trošičku pohne do těch funky stylů nebo takhle, tak právě ty nástroje mají hodně co říct tomu. Tak ono se taky často stává, že právě na takovýchhle akcích, kde se sejdou hudebníci, vznikají nějaké nové spolupráce a klidně tam byste mohli najít zbytek toho vašeho orchestru. Takže budu držet palce, abyste tam potkali ty pravé lidi. Petře, ještě poslední věc, asi bychom měli říci internetovou adresu, kde jsou všechny podrobnosti. Tak www.freefestroja.cz freefesttroja.cz.
A já vlastně jsem ještě jenom, jak jsem tady zaslech Kytara, tak jenom jsem chtěl zmínit, že teda tam vystoupí Jirka Šimek tady s triem Coex, což je velký experimentátor s kytarovým zvukem a myslím si, že v jeho případě ta škála zvuku je hrozně široká. Takže zajímavý program, přátelé, jak jsem řekl, v sobotu Freefest Troja, 3. ročník tohohle festivalu, který má určitě zajímavou náplň. Pokud se vám líbí jazz a máte rádi elektroniku, tak si pravděpodobně přijdete na své. Já se s vámi, pánové, rozloučím, děkuji, že jste přišli a pustíme si track, který je remixem skladby Ninja od Skyline a který pochází právě z dílny projektu Coex.